mikrofonu trenér domácích David Stumer. Davide, poslední zápas základní části, vyhráli jsme ho, to znamená, že budeme mít možnost si vybrat aspoň ze dvou soupeřů soupeře pro čtvrtfinále. Je nějaký soupeř, kterého by si vyloženě přál? Samozřejmě zatím jsme to moc neřešili, to nějaké hlasování, to samozřejmě proběhne, ale myslím si, že všem by se líbilo derby s Chomutovem. Určitě, jak viděl si tenhle zápas, úvodní desetiminutovka byla z mého pohledu nadstandardní. Pak jsme trošku polevili, budějovičtí dotahovali, ale nepovedlo se jim to. A my jsme si říkali, že už musíme nastavit trošku takový playoff mod, i trošku splatit divákům dlu z těch posledních zápasů, kdy ne úplně, ten výkon byl vždycky kvalitní. Začátek dobrý, soupeř pak trošku zareagoval, začal trošku rád jinak v rozehře, nemohli jsme až tolik chodit do presu, nicméně myslím si, že ten zápas měli od začátku pod kontrolou, od té druhé třetiny už ta hra byla, myslím si, že na naší straně a v té třetí třetině tam je něco, mě mrzí, že nebylo těch gólů víc. Ještě možná bych rád asi zmínil to, že Míra Forst vlastně po x měsících a návratu po zranění dal vlastně svůj první gól, tak jak si myslíš, jak je to důležitý pro Míru také před playoff? Tak určitě to je důležitý, jo. Do těch šancí se dneska dostával a vypadalo, že ho trošku frustruje, ale říkal jsem mu, ať je prostě trpělivý, že to přijde, a což se ukázalo, že přišlo, a myslím si, že to z něj trošku spadlo a věřím, že bude každým zápasem nahoru. Díky. U mikrofonu trenér Budějovic, utkání vám úplně výsledkově nevyšlo, přesto předpokládám, že jste si zkoušeli nějaké taktické prvky, které vlastně budete chtít určitě využít v předkole playoff, je to tak? Je to tak, zkoušeli. Co chybělo k tomu, aby jste dneska Ústí potrápili více? No, tak asi hodně. Vstup do zápasu, to bylo 3-0 jako docela brzo, nějaká 5. a 6. minuta. A pak s Ústím, který je v plné sestavě, nám tady prostě chybí 4 stěžení útočníci, tak pak je to těžký. A samozřejmě druhý zápas po sobě jsme dali jenom 2 góly a to je prostě problém. Co budou muset Budějovice zlepšit, aby se v podstatě dostali do čtvrtfinálu? Tak dlouhodobě to jsou špatný vstupy do prvních třetin zápasu, co se nám nedaří. Pak je to kvalita na míčku, no, která prostě proti takhle kvalitním soupeřům, zpracování, střelba z první a takovýhle jako základní věci, kde prostě Ústí je jinde. Snad jako v předkole budeme mít lehčího soupeře, uvidíme, ještě nevíme, s kým budeme hrát. Takže spoustu věcí musíme zlepšit. No. A hlavně se nám musí vrátit z Marotky klíčoví hráči. Díky.